musím si odpočnout, tak udělám krátký video a už jsem možná v půlce kopce. To je nádhera úplně. Tam jak jsou nahoře ty špičky, tam se asi nedostanu, což mě celkem mrzí, ale tady se to nezdá, ale od té přehrady už jsem. Už to je třetí den, celkem záběr. Tak jdu dál.